Krumpáče. Židle, skříně. Ořezávátko. Cihly. Kanišky. Prámy. Věci. Lidi, zvířata. Osobní věci. Tašky, baťohy. Dá se tam sedět, spát. Vím, že je moře. Na koncerty. Je velká. Na natáčení. Takhle obrovská. Třeba když vás někdo vykopne z bytu. Na kapotu, motory. Jo, je bezpečná. Takže byste si všichni měli půjčit. Jsme Ramus a máme dodávku. Půjčte si ji. Podpoříte tak naše aktivity pro mladé lidi s postižením i bez něj. Více info na www.ramus.os.cz/půjčovna. My jsme Crazy Tomato a dodávku si od Ramusu fakt půjčit nechceme. Zabýváme se mobilním marketingem a rozhodli jsme se Ramus podpořit jinak. Chceme šířit toto video a tím pomoci Ramusu s pronajmem dodávky. A navíc za každé shlédnutí videa tady dole věnujeme korunu na její provoz. Podpořte Ramus spolu s Crazy Tomato a sdílejte toto video. Tak. Jo? Zahrávky.